Po dekádu let se naše představy, jak by mělo ideální vysněné auto vypadat, poměrně ucelily. To samé však platí i o tanku. Všichni si při vyslovení slovo tank představíme stroj s majestátním dělem, otočnou věží umístěnou vprostřed pancířem, osazeného trupu a dvěma pásy, které tuto konstrukci ženou napříč bitevním polem. Můžeme se bavit o ruském, americkém nebo i českém tanku, všechny však mají již zmíněné rysy. Definice tanku se však formuje už století. Přesněji během velké války, dnes však známou spíše pod názvem první světová, v této době vznikaly první použitelné prototypy tanků a není žádným tajemstvím, že byly zásadně odlišné oproti těm novodobým. Většina z nich vypadala spíše jako pojistná stodola s malým prdítkem vpředu pro polechtání nepřítele, ale i v této době vznikaly prototypy, které byly v porovnání už tak s bizarními tanky ještě mnohem víc bizarnější. Tanky, které vystupovaly svou obrovskou velikostí, šíleným vzhledem či dominantním dělem, zásadním krokem z davu. Z davu budeš vystupovat i ty, pokud vypneš toto video bez toho, aniž by se zapojil do soutěže o super gamingový mikrofon od společnosti Genesis, o který si během videa zasoutěžíme. Proto pozorně sleduj, dej like a uveleb si tvůj kakáček, protože právě teď si jdeme představit TOP 10 šílených tanků první světové války. Desáté místo, německý tank Orionwagen. Nemůžeš umřít bez toho, aniž bys alespoň jednou za život nespatřil ozbrojenou babetu, a to nemám na mysli tu z růžovky, nýbrž ten profláklý motocykl. Žebříček počneme hodně netradičním, řekněme tankem, který byl odkojen německými konstruktéry a svým vzhledem nápadně připomíná již zmíněnou motorku, nežli bojovou mašinu. Teď už je jasné, že Němci šíleli už mnohem dříve před Hitlerem. Tento tank ctí název Orionwagen. Hlavně si to prosím nespojuj s naším českým Orionem, ty tak šílené čokolády rozhodně nevyrábí. Tank vznikal kolem roku 1917, kdy byl poprvé jako koncept předveden německému velení armády společně s jinými prototypy. Dlouhý byl zhruba jako běžný MHD autobus. Orionwagen nenesl žádné dělo, pouze kulomety, a kvůli vážným komplikacím, jednou z nich byla například i mizerná mobilita, byl ještě téhož roku projekt na tento šílený tank ukončen. Deváté místo, americký tank Killenstraight. Motorku už jsme tu měli. Motorku. Ale co třeba takový traktor? Oproti americkým konstruktérům jsem já rozhodně nezešílel, protože i takový prototyp tanku, věřte nevěřte, během první světové války vznikal. Bizarnější než jeho vzhled byl fakt, že tento tank při testech dokonce uspěl. Primárně nebyl sice určen k boji, jelikož nenesl žádnou zbraň, jeho úkolem bylo převážet po bitevním poli vojáky, kteří by eliminovali ženijní zátarasy v podobě ostnatých drátů. V roku 1915 však tento pětitunový bojový traktor významně inspiroval design toho, co se později v tomto roce stalo tankem. Pro představu se Killenstraight svou velikostí přibližoval ikonickému českému traktoru Zetoru 7745, délka činila tedy 4 metry, výška 0,3 metru. Osmé místo, francouzský tank Saint-Chamond. Do pomyslného řetězce tanků se nám vedle obrněného motocyklu a traktoru přidá ještě francouzský karavan a i na něj před 100 lety, roku 1917, ještě francouzští konstruktéři běžně implementovali i 75 mm kanón. Od obytných vozů se svým vzhledem opravdu moc nelišil, čím už ale ano, tak minimálně hmotnosti. 23 tun už není úplně zanedbatelná hodnota, je to už půlka váhy, kterou oplývá náš český tank T-72 M4, který teda táhne mnohem rozmanitější výzbroj než pouhé jedno už mudlané dělo. Na druhé straně se Saint-Chamond svými rozměry podobal běžnému většímu kombajnu Klaas, který už si zaručeně někdy ve svém životě viděl, a sám tedy víš, že to není úplně malá hračka. Sedmé místo, americký Steam Wheel Tank. Sedmá příčka bude patřit obrněnému parniválci, který oproti předchozím zmíněným po dobu vývoje schrábl výzbroje zřejmě za všechny. Vzhled asi komentovat nebudeme, je to takový hybrid kombajnu a traktoru. Dvě nejběžnější česká auta postav za sebe a na sebe a dosáhneš plus minus rozměru tohoto amerického mazlíčka. Rozměr může napovědět i tomu, že stroj nebyl úplně lehký jako pírko, dokonce ani jako pírek 1000, protože dosahoval váhy 17 tun. Ať už to na začátku znělo k přihlédnutí na parádní palebnou sílu sebe víc dobře, tank byl roku 1918 shledán jako nefunkční a dále již nebyl vyvíjen. Navíc by ho muselo ovládat 6 vojáků, což není úplně ideální, protože mimo tank by ti to udělali rozhodně více užitku s obyčejnou puškou. Šesté místo, britské samohybné dělo Gun Carrier Mark 1. Nebyl by to pořádný seznam, kdyby se zde neobjevila i artilérie. Tahle je však minimálně výjimečná tím, že se jedná o vůbec první
zrekonstruované samohybné dělo na světě a zásluhu na to můžeme připsat Britům. Vše se odehrálo roku 1916 a 17. Podle názvu by se dalo očekávat, že artilérie vychází z fenomenálního britského tanku Mark 1. Záměr vývoje této artilérie byl jasný. Nahradit děla tažená koňmi za něco více obrněného s lepší pohyblivostí. Kanon ráže 127 mm měl z nepřítele vymlátit poslední kousek duše. V bojovém nasazení všech 50 vyrobených kusů však nedostalo příležitost ukázat svou nekompromisní sílu. V praxi se spíše tyto artilérie využívaly v přepravě zásob po bojišti. Celkem vtipné. Představ si, že by ti přivezli pizzu pandurem. Proč ne, že? Aspoň by něčemu tato artilérie posloužila. Žebříček nám půlí první Ital na pátém místě Fiat Zucca Bliať 2000. Je třeba říci, že dnes poprvé před sebou vidíš opravdu těžký tank v pravém slova smyslu. Svou velikostí totiž tento přerostlý Talián nekompromisně předčil i legendu druhé světové války Tiger 1. Což je poněkud pozoruhodné, že už v roce 1918 byli schopni skonstruovat takovou těžkopádní vraždící mašinu. Vraždící je důležité slovo, protože jedno dělo by tomuto tanku evidentně nestačilo. 65 mm kanon totiž doprovázelo 6 dalších kulometů rozmístěných po celém obvodu tanku, kdy jeden byl upevněn i nahoru na otočnou věž. Fiat 2000 byl často nazýván nejtěžším tankem z první světové války, ale není to zcela korektní, protože tento tank ve skutečnosti nikdy nevjel vstřic bitevním polím. Skromná objednávka na 50 tanků nebyla nikdy dokončena. Jediné vyrobené tanky byly dva prototypy. Čtvrté místo, francouzský tank De La Haye Landship 1918. Sorry za výslovnost, když tak si to dej do Google. Po spatření tohoto kloubového pásového vozidla by si nejeden z vás mohl myslet, že se z videa o prvoválečných tancích stal akční sci-fi biják. To ale vysvětlete francouzským konstruktérům, jelikož ve Francii zřejmě v tu dobu platilo přísloví nic není nemožné. A ne pouze svým vizuálem si tento bizarní kus železa nápadně podobá novodobému stroji samojízdnému postřikovači, ale i jeho rozměry. Sami asi dobře víte, jak vysoká je tato mašina. Délka 9 metrů, jen to hvizdne, výška 3 metry. Tento stroj však měl namísto hnojiva rozprašovat nepřátelské jednotky. To by bylo uskutečněno dvěma kanóny, jedním ráže 47 mm v otočné věži a druhým stabilním 75 mm kanónem. Jednalo se o pouhý projekt, který cílil na snadnou mobilitu vstříc bahnitému terénu a širokým zákopům první světové války. Kdybychom stroj podobného vzhledu viděli aktuálně na poli za naším barákem, zřejmě bychom si mysleli, že jsme svědky invaze mimozemské civilizace. Třetí místo, italský tank Ansaldo Magrini Mangi Japan. To bylo spíš japonsky, no to je jedno. Bronzovou medaili za největší bizár všech dob vyhrává další Ital v žebříčku. Mangi Japan byl tank, který svým vzrůstem držel sympatie s všem známým německým stíhačem Jagdtiger, který byl v celku přerostlé ocelové hovado jak rozměry, tak i váhou. Tank byl navržen italským důstojníkem, jež propůjčil své jméno i tomuto tanku na steroidech. Nicméně nikdy se nedostal z plánku. Jednal se o pouhý koncept, kdy tank měl mít minimálně 6 velkorážních 76 mm děl obohacené sekundárními kulomety. Předpokládám, že k obsluze tohoto stroje by bylo zapotřebí zrekrutovat celou vesnici. Nejzajímavějším faktem na tomto stroji je, že se jedná o vůbec první italský design tanku, takže až se tě někdo bude na první italský tank ptát, před sebou vidíš odpověď. Druhé místo, italský tank Testuginne Corsata Mozzarella Cappuccino a dál nevím, když do pedele. Tank na druhém místě totiž bez pochyby nápadně připomíná plazy s krunýřem. Bizarním vývoj tanků zatím vyhrává bezkonkurenčně Itálie a tento stroj to jenom potvrzuje. Koncept tanku z roku 1916 sebou nese první zárodky moderního uhlování pancíře. Vidíme, že pláty jsou značně klopené. Čím by se ve vývoji tohoto macka rozhodně nešetřilo, je železo. Tank by byl dlouhý jako náš český tank T-72M4CZ, za to by však vážil jeho dvojnásobek a nešetřilo by se ani palebnou silou. Na tomto ocelovém monstru mělo být po celém obvodu osazeno 12 plamenometů a 10 kulometů. Tento stroj však nebyl nikdy postaven, možná i proto, že byl prostě je příliš obrovský, těžký na přepravu a i na výstavbu velmi nákladný vzhledem k dřívějším rozpočtům. První místo, americký tank 150 ton Field Monitor. Výherce v dnešní soutěži bizarního vzhledu bojové techniky se stane pro změnu Američanů bizarní výplod jejich bujné fantazie. Zbytečné je asi dále
ale tajit, že tento projekt nikdy neopustil rýsovací prkno. To však neznamená, že by projekt tohoto tanku nebyl zajímavý. Celá plechová konstrukce měla nést dva námořní šestipalcové kanóny a četné množství kulometů. Jak těžký byl supertank Maus, jeden z nejgigantičtějších válečných strojů, co byly kdy vyrobeny, zhruba víme? Pokud ne, byl to 188 tun a takovou hmotnost měl mít i bezmála tento stroj. Opět je třeba podotknout, na co si lidé před stolety troufali a co za monstra mohlo vzniknout. Vzhledem k jeho hmotnosti a objemnosti je velmi pravděpodobné, že 150-tonový field monitor by byl totálním nepohyblivým a nefunkčním fiaskem. Hlavní část je za námi, doufám, že jste si video užili a pokud ano, nezapomeň dát like i odběr. Nyní se ale bez zbytečného protahování vrhneme na představení studiového mikrofonu Radium 300 XLR od společnosti Genesis. Berte prosím v potaz, že jsem především uživatel, nikoliv člověk, co by se nějak blíže zajímal o mikrofony. Proto vám nyní předám spíše uživatelské poznatky a zkušenosti, nikoliv pouhé specifikace. Ty si ostatně můžete přečíst i sami v popisku tohoto videa. Nevím jak vy, ale když já vybírám mikrofony, mívám ve většině případech problém hned s parametry, které by měl mnou požadovaný mikrofon splňovat. Jedná se mi o to, jaký konektor je pro běžné používání lepší, jestli USBčko, jack, XLR konektor, pak třeba jaký vybrat popfiltr, jaké rameno, aby vše pasovalo jak má. A právě to byla první věc, která mě nadchla při rozbalování mikrofonu Radium 300 XLR. V balení tohoto mikrofonu nenaleznete pouze mikrofon samotný, nýbrž dva popfiltry, rameno a pavouka pro upevnění mikrofonu na stůl, tak i redukci kabelu pro snazší zapojení do počítače. To si myslím, že je potěšující fakt, jelikož v balení obdržíte vše potřebné a nic víc dokupovat už pro běžné použití nemusíte. Teď však nastává otázka, zdali se štědrost značky Genesis nepromítla i v kvalitě mikrofonu na úkor četného příslušenství. A musím říct, že výstup z mikráku je více než nadprůměrný. Zvuk je opravdu pěkný k přihlednutí k ceně produktu. Je třeba si hlídat, jakým úhlem k mikrofonu mluvíte, protože se jedná o mikrofon kardioidní, což znamená, že snímá především zepředu, nikoliv ze stran či ze zadu. Takže je potřeba vnímat tuto skutečnost a dát si pozor. Vždy je třeba mluvit kolmo k přední straně, abyste dosáhli co nejlepších výsledků. Zapojení mikrofonu se uskutečňuje přes XLR konektor. Nejedná se tedy o klasické USBčko. Tohle by mohlo být vcelku zásadní problém, protože počítače běžně takovou zdířku nemají. A je potřeba mixák pro zapojení, ale zde to Genesis vymyslel z praktického užití výborně. XLR konektor je pouze k zapojení mikrofonu, do počítače je veden klasický jack. Zde se pak může objevit další chyba. Některé počítače a noťasy mají rozdělen výstup a vstup zvuku na dvě zdířky. Obyčejně to bývá odděleno barevně na červenou a zelenou, určitě jste si už toho všimli. Některá zařízení však mají tyto dvě zdířky nahrazena jednou společnou pro vstup i výstup. A na obě varianty Genesis myslelo. V obou případech mikrofon bez problému zapojíte, v balení je totiž obsažena i redukce. Myslím si, že se jedná o velmi dobrý mikrofon a své užití si najde rozhodně u spoustu hráčů a streamerů. Samozřejmě se nejedná o profi mikrofon, ale to byste museli svou peněženku otřást mnohem víc. Já však už svůj mikrofon mám a proto není důvod, abych si ho doma nechával a s radostí ho tedy věnuji některému z vás. Je tedy čas na soutěž, jejíž pravidla budou opravdu velmi jednoduchá. Stačí dát odběr kanálu Rudý Tankista, na který si vždy pečlivě posvítíme a výhru věnujeme pouze našemu odběrateli. A poté už stačí do komentáře pod tohle video napsat: chci mikrofon Genesis. A po splnění těchto podmínek si úspěšně do soutěže zapsaný. Výherce bude vylosován za týden na mém Instagramu. Vyhlášení pozorně sleduj, protože pokud by soutěž vyhrál a nepřihlásil se o ní následující 3 dny, byl by vylosován někdo jiný. Snad je vše jasné, děkuji vám za sledování, přeji vám mnoho štěstí a u dalších videí se budu na vás opět velmi těšit. Mějte se.